Hezký dobrý den všem přítomným. Já věřím, že už bude opravdu hezký. Máme to potvrzeno ze všech míst, i těch nejerudovanějších, protože mezi námi je paní ředitelka Výškovské hvězdárny, magistra Patáková, se svým dalekohledem a kolem jedné hodiny už se budete dívat na sluníčko. To jenom na úvod. Dále bych chtěl přivítat všechny cyklisty historických kol, kteří přijeli do Ždánic, všechny občany Ždánic, kteří jsou zde přítomní. Já věřím, že ještě jak bude hezčí počasí, se to tady naplní jako vždy. A co zbývá vždy, poděkovat sponzorům, protože bez nich by ta velká akce se nemohla nikdy uskutečnit. Tentokrát k nám byli velmi, dá se říct, příznivě naladění, takže máme všeho dostatek. Víte, že všichni účastníci, kteří jsou tady, mají vše zdarma, co se týká histokol. Veškeré programy, které jsou v tomto parku, nic se za ně neplatí. To znamená, veškeré soubory, které zde vystupují i ve večerních hodinách, i samozřejmě bych vás rád pozval zítra, kdy máme další den pokračování naší poutě. A teď bych s dovolením přivítal naše nejčestnější hosty. Přivítal bych mezi námi paní senátorku, ještě jednou Hubáčkovou, Senát České republiky. Prosím, tady vidíte, to je ta krásná ráma, která vždycky má na hlavě klobouk. To je ta, která zastupuje ten náš region Senátu. Pak bych udělal trošku takový podle Guta Jarkovského změnu bontonu a přivítal paní starostku Maxiánovou z naší partnerské obce Sekule. Jsme velmi rádi, že s celou delegací přijela za námi. A nestýte se, pojďte sem za námi, my vás rádi vidíme. A jsme rádi, že jste našimi partnery. Paní starostko, pojďte za námi. Pana profesora Vlastimíla Válka, poslance České republiky, vzácného člověka, kterého si velmi, velmi vážím. A stejně tak i našeho přítele, kterého většina Ždaňařů zná. A to bych ještě jednou pana magistra Lukla, který je předseda Svazu měst a obcí České republiky a zároveň starosta Kyjova i celého tohoto řídí celý tento náš region. Já bych prosil jednotlivé hosty o krátkou zdravici. Dobré dopoledne a přeji vám všem moc krásný den. Přišla jsem a přijala jsem pozvání pana starosty, jednak protože Ždánice jsou dlouhodobě moje srdeční záležitost. Sázeli jsme spolu v poslední době i stromy, ale především proto, že nebojím se konkurence. A tady konkurence těch klobouků je velká. Já obdivuji všechny, co se tím kloboukem nazdobili, považuju to za dokonalý doplněk každé dámy a ráda se teď srovnám a ráda se také podívám na ty nové modní trendy. Krásný den vám přeji. Také my děkujeme paní senátorce a zdravíme srdečně do Ratíškovic, jedince neméně krásné. Tak já budem pokračovat, dovolte, aby som a já pozdravila vašu velmi peknou akciu, na ktorej sa zúčastňujem už niekoľko rokov a som veľmi rada, že tie vzťahy medzi nami družovnými obcami, ako sa u nás povie, so Ždanicami sa stále viacej rozvíjajú. Takže ja by som chcela vás ozaj pozdraviť z druhej strany Moravy, aby sa vám táto akcia podarila a ozaj poďakovať pánovi starostovi za pozvanie a popriať vám, aby všetko dopadlo tak, počas slniečka, aj večer, aj zajtra, ako budete pokračovať. A zase my sa budeme naopak tešiť v septembri, teda v září po vašom, že sa zúčastníte našich remeselných dvorov. Už sa teším. My děkujeme za to, že jste tady dneska ozářili svou přítomností tu dnešní slavnost. Děkujeme a zdravíme Sekule.
A teď už mikrofon má pan profesor Válek. Tak já jsem tady podruhé a moc se mě tady líbí, moc jsem se sem těšil. Letos jsem přesvědčil část rodiny, přijela se mnou, tak už se těšíme na závod historických kol. Já jsem zkusil, loni musím to říct, na ten jeden, nevím, jak se to jmenuje, hrozně veliký vylez. To jedno z největších fiask v mém životě, vůbec nechápu, jak na tom někdo dokáže jezdit. Těším se na majoretky, ale abych byl naprosto upřímný, a teď se strašně omlouvám, pane starosto, ze všeho nejvíc jsem se těšil na ty báleše. Já předpokládám, že máme zase všechny sežeru, protože nic tak dobrýho jsem snad nikdy nejedl. Takže jsem moc rád, že jsem tady a ať se daří, ať je krásné počasí, ať si to všichni užijete. Tak děkujeme moc a poprosíme nyní i nejenom, že předsedu svazu měst a obcí, ale také starostu města Kyjova, Františka Lukla, o pár slov. Děkuji. Krásné a příjemné dopoledne tady ve Ždánicích. Vy všichni, pro které jsou kola srdeční záležitostí. Jsem rád, že tady opět po roce takto s vámi mohu být a já vždycky říkám, že pokud se něco těm elementálům nahoře líbí, tak i to počasí k tomu přizpůsobí. Takže ráno nám trochu sprchlo, aby jsme se příliš nepotili. Po obědě nám vyleze slunce, aby jsme se na něho podívali a věřím, že všichni v tomto dnu budete mít úsměv na tváři a příjemný pocit. Ať se vám moc a moc daří a všechno dobré. František nesklamal, zase si budeme muset vzít slovník cizích slov a zjistit, jaký je rozdíl mezi elementálem a mentálem. Přiznám se, že nevím, co to znamená, jestli to jako úplně, to jsou jako zásadní síly, nebo co to má znamenat ti? Já miluju pohádku císařův pekař a pekařův císař a když oni hledali toho goléma a měli tam toho skotu, tak on tam rozvěsil ten čertovský oheň a splál. A on říkal, že když splál, tak elementálové jsou nám k tomu dnešnímu dní nakloněni. Takže i ať tady jsou elementálové v maximální míře všemu vašemu konání pozitivně nakloněni. A pak připomeneme, že místo zlata vyrobili kořálku. Tak ještě jednou dovolte, abych vyhlásil dnešní den za zahájený. A věřím, že až skončí, že si odnesete ze Ždánic ty nejlepší zážitky, že budete spokojeni a příští rok nás opět navštívíte. Děkuji vám. Děkujeme čestným hostům. My teď budeme pokračovat v našem programu. Budou mažoretky a pak už budeme jezdit. Takže děkujeme moc Aně Hubáčkové, Pavlíně Maxové, Pavle Maxové, Františku Lukovi a Vlastimilovi Válkovi. A ještě jednou vítáme vás všechny a pojďme zrovna mažoretit, dámy a pánové. Jsou tu fantastické, přijeli zdaleka, až ze Ždánic a širokého okolí, mažoretky Dejna. Holky tady poctivě čekali, poctivě trénovali, tak teď se podívejte, co se jim všechno zadaří. Jako první přijde na scénu oskoušet, jak už vyschla nebo nevyschla, Michaela Hutáková. Pátým rokem soutěží a má na svém kontě už spoustu krásných umístění. Zmíníme aspoň jedno, že mistrní Moravy a na letošní mistrovství České republiky vybojovala úžasné čtvrté místo a postoupila i na mistrovství Evropy, které se bude konat v srpnu v Chorvatsku a tam ji budeme držet palce. Prosím, muziko hraj a Michalko, za bouřlivého potlesku začíná tvoje solové vystoupení.
právě vám dotančila úžasné show Michaela Hutáková a přichází duo Kristýnka a Maruška. Tyto děvčata spolu tančí teprve první rok, ale už tak dobře, že na mistrovství České republiky byly úplně nejlepší. Tak se podívejte, jak vypadají mistrně republiky. Kristýnka a Maruška, hodiny potu se vyplatily a všechno dělá jenom proto, aby mohli rozdávat radost vám. A další z těch úžasných tanečnic je Veronika Fricová. My budeme pokračovat také na vlně romantické hudby, protože to bude písnička z pohádky Kráska a zvíře. A Veronka nám bude tančit tak, jak tančila na těch velkých soutěžích. A my zmíníme, že obsadila první místo na světovém poháru, který se konal v Brně. Tak tady Kráska bude zachraňovat zvíře. Nebojte se, mažoretky, tady budou ještě ve dvou stupech, takže se můžete těšit i na větší formace. Ale teď už pojďme odstartovat jízdu elegance. Proto jestli si chcete dobře dívat, tak se rozmístěte po obhodu, abyste měli dobrý výhled. Nejlepší je to u startu, kde uvidíte, jak se všichni rozjíždí, ale nebudeme vás navádět. Ono i tady na těch lavičkách se dobře sedí a dobře se dívá. My děkujeme moc všem pomocníkům, zejména z